Milí slyšáci, už je to tady. Druhý exkluzivní díl naší Met Gala Extravaganzy. Pokračování úspěšné série, která začala před pár měsíci a která se věnuje našemu hodnocení módních výstřelků americké smetánky, je tady. Dnes s exkluzivními hosty, kteří se vám velmi krátce teď představí. Prosím. Ahoj, já jsem tajný host. Ahoj, tajný hosta. Ahoj, já jsem Amír. Ahoj, já jsem Abyss. A více o nich dozvíte v jednom dalším dílu, který vyjde nejspíš za měsíc. Tak krátký intro pro lidi, kteří si třeba jako nevědí, co je Met Gala je, nebo si to nepamatuje z předchozího dílu. Tak Met Gala je fundraiser pro Costume Institute pro Metropolitní muzeum v New York City. A je to jediný department Met Museum, který potřebuje si financovat vlastní jako rozpočet, takže každý rok dělají tady ten, a nevím historický kontext, proč to tak je, proč to takhle diskriminovaní, ale každý rok si tak proto musí udělat tady ten fundraiser, kde pozvou random lidi, většinou to jsou celebrity, takže nejsou random lidi, ale slavní lidi. A když to pozvání, tak se v nich očekává, že si koupí lístek, který stojí $30,000. Je to teda, jak jsem už říkal, invite only a od roku 95 to musí každý rok schválit Anna Wintour, což je šéf-redaktorka amerického Vogue. A jako každý rok je nějaký téma na Met Gala, mm-hmm. A letošní téma na Met Gala je Gilded Glamour. Takže to je Glamour z Gilded Age, což češně jsem zjistil, že je pozlacené období, což je období na konci 19. a začátek 20. století, období prosperity, industrializace a růstu v USA. Nice. Takže to bylo téma a moji si ty lidi musí nějaký způsob, v ideálním případě, inspirovat o tadyto téma. To což proto zjistíme, že nějaký udělali a nějaký úplně ne. Dobrá, ale dost už bylo mluvení vahy, pokud to nevadí. Skočme na prezentaci. Dobře, tak začneme Kardashians. A začali jsme bombou hned na začátek. Přesně tak. Jako první uvidíme Kim Kardashian. Co tě vedlo k tomu, že jsi zvolil jako první exemplář? Protože mně přijde, že každý rok jsou ničím, vždycky se o nich mluví, ať už pozitivně nebo negativně. A i letos se o nich zase komu mluvilo a jsou svým způsobem... Dneska nerozšířili letos Pete Davidson? Byl, velmi ale... Velmi jako nemódně vypadající postava? Jo, ale ten ta není zmíněn. Nebyl moc velký nebyl tak bizárný k tomu, aby se tam představil a nebyl zas takový, aby tam byl. Rozumím. Je taková rychlá otázka. Ano. Teď tady budou jenom ty nejvíc nejbizárnější. Je to mix takového všeho. Jo, ale je to jako, uvidíš, ale je to takový jako mix všeho. A abychom možnýho. Nezapomněli, existuje tady hodnotící stupnice, kterou každý z nás musíme pochopit a který každý z nás bude muset reprezentovat. Ano. To se dělo i v posledním díle. Ano. To si takže škála 1 až 10 na stupni bizárnosti a každý byste měl na konci toho potom, co uzříte jako tu část prezentace a ten outfit, být připravený ho ohodnotit na stupnici 1 až 10. Jedna nejméně bizární, casual, 10. Jak se jmenoval ten poslední, co jsme ho řešili, toho v tom zlatém outfitu? To už, Lil Nas, ano, jo. Takže jako benchmark někde mezi Stephenem Colbertem a Lil Nasem, prostě přesně jako tak, přesně tak. Oblek až jako král slunce. Přesně tak. Tak jo, dobrá. Tak začneme první Kim Kardashian. Ona sice byla poslední, která šla na červený koberec, ale pro nás bude první. Tak Kim Kardashian na sobě má šaty. Pozná někdo tyhle šaty? Bez toho, aby věděl v kontextu těchto šatů. Pozná je. Jakým by mohl možná poznat? Možná i náš tajný host. Něco z kůží? Ne. Tyhle jsou šaty, která měla na sobě Marilyn Monroe. Monroe. Během její slavný Happy Birthday Mr. President. Tohle, přesně tyhle šaty měla na sobě. To jsou ty šaty. Ano, to jsou ty šaty. Nějakým způsobem se jí povedlo se do nich narvat. Ten kapitalismus je zvěrstvo. Přesně tak. Kým asi v nich nebude svádět současného prezidenta. Asi ne. A údajně si vzala jenom na červený koberec a potom, jakmile zmizela z pohledu jako novinářů, tak si vyměnila za kopy. Ale tyhle chvíli údajně má sobě ty konkrétní šaty, co měla Marilyn Monroe. Je to impresiv, že je někdo tak bohatý a tak jako do toho jako jde, ale na druhou stranu. What's the fucking point? Kámo, nezachází to jako moc daleko? Asi trošku, jo. Víš, jakože Lil Nas byl aspoň kreativní, tohle je prostě jako, pojďme jako, vole. A hlavně ona nějakým způsobem vůbec není v součásti té, jak to říct, Gilded jako, Age? No přesně Gilded Age, že Marilyn Monroe byla mnohem, mnohem pozdě. Ale myslíš, že to vypadá jako, kdyby to byl jakoby flex, než
To bylo k tomu tématu. A tak to je celá tohle jako módní přehlídka, jako vyflexovat to. A na druhou stranu nevypadá v tom zle. A ty vlasy nevím. Ano, tak ty vlasy jsou, ale tak jako ale dá se. A to jsem si všiml, že bylo tak trošku trendem a celý Met Gala, že všichni měli bleached vlasy nebo jiné části svých. Bizární. Já si téměř nejsem jistý, co si chtěl říct, že ještě měli bleached vlasy. Uvidíš, hned potom se uvidíme. Dobrá. A by the way, Kardashians budeme hodnotit jako celek. Jako celek. Jsou jenom dvě další. A individuálně? Z kontextu. Ne. Tak je. A tohle je Kendall Jenner. A ta to není moc vidět, tady má na sobě, teda má bleached obočí. To není vidět. Bohužel to není vidět ani moc na fotkách jiných. Nebyla zase tak moc zajímavá, abych jí věnoval vlastní kategorii hodnocení. Přesně tak. A tak tohle Kylie Jenner, to je její ségra, má na sobě svatební šaty. Takže je tam někde jako šance, že tyhle dvě stojí vedle sebe a dělají jako dohromady yin-yang. Přesně tak. A Tajta má na sobě baseballovou čepici z nějakého důvodu, protože asi je cool. Tady ten dres by měl být asi Off-White, což je hypebeast značka, ale z nějakého důvodu pro ní dělají šaty. Takže tohle byly Kardashians. A teď od každých prostě na stupnici 1 až 10 na stupnici bizárnosti hodnocení, prosím. Nemůže ta čepice ještě být kvůli tomu, že 20. století byl baseball docela populární v Americe? To je dobrá poznámka, nemyslím si, že ona... Já si nemyslím, že to tady sím, ale takhle bude souviset. Ano, ale je to dobrý point. Ale jo. Tak já bych s dovolením začal. Ano. Kvůli, jako, vzhledově se mi ani jedny ty šaty jako nelíbí. Mně prostě přijde, že jako ani jedni z těch jako šatů nevypadají jako... Gilded Age. Za prvé. A hlavně mi nepřijdou jako, ani jako moc jako reprezentativní. Tohle vypadá jak zmuchlanej jako kapesníček, prostě jako ve své podstatě. To vedle to černý, když mi jako s dovolením překlikneš. Tak jako promiň, tohle, to je, já nevím, jako, jak je to jako jako draped, víš, že to má prostě jako takový ty jako ty přehyby k sobě jako aha, daný. Aha. A hlavně tamhle jako vypadá, že pod tím ani jako nemá podprsenku. Celý mi to přijde takový nemá. Jako... Nemá, no, jako lidi, to já prostě jsem jako myslel, že právě to jako téma je o té jako honosnosti, že ta smetánka se nesnažila vypadat jako k***a. Pokud se ti nelíbí, že nemá na sobě podprsenku, to mi ještě přijde. Tomu se ale víš, jako, že celkově mi přijde, že prostě jako nedokázali vystihnout tu myšlenku a celkově ani jako to není jako nic extra, víš, jakože prostě mi přijde, že je to takový jako basic a jako Kim Kardashian toho největší ukázku, to jako ukradla cizí šaty, aby jako reprezentovala, takže jako pardon. Jo, ještě k tomu šaty, který nepatří do této období. Tak. Tajný hosta? No, takže asi bych se zastal Kim, asi neukradla. To je pravda. A na rozdíl od svých sester, asi aspoň tím, že měla o někoho jiného, tak jsou aspoň něčím zajímavý, že už je měl někdo na sobě. Yeah. Dobře, tak rychlé hodnocení od 1 do 10. Hodnotíme i téma, nebo jenom bizárnost? Prostě to je na tobě. Ideálně bizárnost, ale to je na tobě. Yeah, vlastně tak bizárnost bych tomu dal 3. 3, dobře. A téma i 2. 4 bizárnost. Tajný hosta? 2. 2. Jáchyme? Ty jsi tomu nedal. I'm not gonna comment on this. Oh shit, tak pokračujeme. OK. Další máme Vanessa Hudgens, což byla, že jo, Disney star kdysi dávno. Nemám nějak extra poznámky k jejím šatům, vypadají takto. To je bizární. Já bych chtěl říct, že to vůbec nevypadá jako ona, ale musím si říct, že jsem jí vydal jenom na Disney Channel, takže jakoby trochu mě to zmátlo tohle insta. Že jako kdyby to nebylo na Met Gala a viděl bych to třeba v Amsterdamu, nebo v nějaký New Yorkský luxus s ním jako... Víme? Ano. Tak bych byl jako velmi pro... Okay. Ale jako na takovou jako opět podle mě to nevystihuje Gilded Age. Okay. A zároveň jako je to velmi vyzývavý, ale ne, že by se mi to nelíbilo, jenom prostě jako je to taková zase podivná za prostě to nedává smysl hlavně. Já bych asi zvýraznil, že i v Gilded Age byly různá povolání, jak se dostat do vyšších pater společnosti. A ona to mohla zvýraznit. To je pravda. V tom případě, kde jsou jako kováři z Gilded Age, kde jsou dělníci z Gilded Age. Neboj, kámo, vy úplně všichni nahráváte do flow tady prezentace, to je skvělý. By the way, já si myslím, že chybí prostě odznak Batmana, kdyby řekla, že dělá Batman cosplay, tak bych tomu věřil. Chybí na to maska, aby nebyla poznat, že je to ona? No, to je pravda, to je pravda. Byla by saténová. Oh, no. Nic ji nepoznal.
Okay, okay. OK. Nějaký komentáři, kluci, k tomu, nebo můžeme pokračovat? To vypadá to jako typický outfit, který se bereš na Brazilian Carnival, jestli víte, co myslím. Jo. Stačí tam taková ta malá maska a fakt to bude vypadat, jako kdyby okay. Jsem slyšel typický a už jsem se jako začal dívat, kde tohle v Praze potkáváš. Určitě nahoře. Nahoře v duplex. dal bych tomu 6 z 10 z bizarnost a 1 z 10 jako za téma. Yes. Jsou to šaty. Dobře. To je ten jeden bod. Dobře, dobře. She's dressed. It's one point. Máte oblečení. No, nevím, jak moc je teda dressed, když se podíváš zblízka. Jako je fakt, že na fantazii to úplně prostoru nenechává. To je pravda. Dobře, pokračujeme. Tak další je Riz Ahmed, což je herec a Jáchyme, jsem tak rád, že jsi změnil dělnickou třídu, protože na tu si vzpomněl i Riz Ahmed ve svém oblečením tady tom svém obleku. Homage to the immigrant workers that kept the Gilded Age going. Takže podle mě zatím nejvíc on topic. Nějaký, jako, aby se blízká. Musím říct, že ten jeho outfit mi vypadá jako ten typ člověka, který chodí jako za Vanessou Hudgens oknem hluboko v noci, prostě, jako ten, jako, to tam vyleze přes ty balkóny, prostě, jako, aby svedl tu, jako, paničku ze zámku, prostě. A nebo tak, Vili. Mně přijde víc ten outfit, jako, on point k tomu téma, ale furt mi to přijde trošku, jako, málo. Jako trošku bizárný. Tohle ti přijde bizárně a to předchozí ne? No, a tak no to dřívější mi každý máme jinak nastavenou vnímání jako bizárnosti. Takže Riz Ahmed, kolik bychom tomu chtěli dát? On point asi 4 z 10 a bizárnost. Ne, dokážu si prostě představit, že jdu po Praze, vidím někoho takhle oblečenýho. OK. Tak 2 z 10 dobře, za bizárnost. Dobře, dobře, dobře. 6 z 10 na on point a 4 z 10 na bizarnost. Dobře, tajní hosté, budu ti říkat Tome. Jak bys hodnotil tenhle jeho outfit? Já to nebudu rozdělovat a dám mu 4. Dobře, dobře. Já bych asi souhlasil s tou 4, taky to nechci rozdělovat. A podle mě 4 je on point. Já bych chtěl říct, že tej Gilded Age hlavně přidávají ty jeho boty. Ten jako zbytek by mě jako nic neasocioval, ale ty boty podle mě odvádí jako obrovský množství. Na těch to vyloženě stojí. Celá ta věcta, jako celý tenhle ten outfit. Děkuju. To byl můj jediný joke, já opouštím tuhle společnost. Díky, I'm out. Takže další na seznamu máme Sarah Jessica Parker, která je podle mě první ukázkou Real Gilded Age. Kdybychom řekli, že tohle nosili ženy během Gilded Age, tak bych tomu i věřil. Já bych chtěl říct, první věc, která mě napadla, když jsem ji viděl, bylo Oreo cookie. Já nevím prostě proč, ale byla to první asociace, kterou jsem měl, prostě jako černá bílá Oreo. Jak tě to napadlo? Nevím, asi jsem koukal na video s Oreama. To se prostě stane. A to vypadá velmi dobře. A vypadá to jako i ta žena postávající za ní vypadá tak jako už velmi elegantně. Už konečně mám pocit, že jako někdo pochopil, jaká je jako představa fungování jak toho jako stylu té doby, no. Jo. Já si myslím, že to není moc bizární, ale zase to podle mě docela jako... Chtěl jsem to tam dát, aby se věděl, že byli tam lidi, kteří pochopili vlastně, co měli dělat. Hlavně se u toho směje. Ty všichni ostatní vypadají, že jsou jak figuríny. Tohle se vypadá, že žije na té fotce. Come on fucking Riz Ahmed dělá člověka, který pracoval někde ty vole s uhlím a... Ten fakt, že dělá člověka, který pracoval, je velmi jako vystihující. Podle mě ostatní celebrity se podívali na pozvánku, která byla, kde bylo napsaný Met Gala a ne na to téma spíš. Ne, ale to myslím, že Jessica asi Parker má... Byla jediná, která umí číst. No, nějak. zatím. Dobře, a teď se pojďme podívat na někoho, kdo číst neumí. Kde podle mě ani nevěděl, že jde na Met Gala, jenom to probudil a šel tam. A to je Sebastian Stan, a.k.a. Winter Soldier, který měl toto na sobě. Oh, hashtag woke up like this. Hashtag woke up like this. Ano, podle mě jeho výraz je takový, že woke up like this, pokud se podíváme. Vypadá dobře. Mít, podle mě. Ale... Vůbec není podle tebe tématu. Já si myslím, že to je dost bizárný. Jo, to jo. Ale není to vůbec on point. Já mám důležitější otázku, to za ním je Samuel L. Jackson. To není Samuel L. Jackson. Já blbě vidím na tu prezentaci, ale kdyby to byl Samuel L. Jackson v bílým hávu, tak já jsem rozhodně pro.
Jako já si dokážu představit, že takhle chodili ty horníci do dolů ráno a večer došli jako černý, jo. A z toho potom večer dělali fotky. Takže se vyrábělo černý saka. A jelikož vlastně nemáme z té doby barevné fotky. Fotografie, to je pravda. Tak nevíme. To je pravda, tak já se omlouvám Sebastianu Stanovi. 10 z 10. Oficiální moje omluva. A taky bych to zhodnotil 10 z 10. Souhlasím. Ale teď to tady náš tajný host celý zdiskreditoval, když nám řekl, že nemáme žádný záznamy o té době, že jako, co my můžeme soudit, jsme nikdy nic neviděli. Ne, nemáme barevné fotky, řekl. Jo, tajný host říká jako, že on point 9 a... A proč je 10? 7. Proč koukám 10? Na to svýma černobílýma očima. Jako, vypadá sexy, co si budeme, hlavně tenhle výraz. A s tím bych pokračoval dál. A teď je podle mě jedna zatím jako asi nejvíc bizární věc, kterou tady potkáme. A to nemyslím jenom o té ženě jako takové, ale i to o tom outfitu. Já chyme pamatuju si Cara Delevingne z minulého roku. To byla ta, jak měla tu vestu Pack the Patriarchy. Takže ona tam přišla v tady tom oblečení a já si myslím, že to bylo docela jako na její vkus docela jako OK. Mm. Docela jako normální. Co má napsáno na zádech? No počkej, to nevíme, ale mohli jsme to jednoduše vědět, protože si pak sundá to sako a chodí tam nahoře bez, teda je teda na sobě má jako zlatou barvu po celém svém těle, nebo aspoň tu část, po té části, kterou my vidíme, a chodila tam víceméně nahoře bez. Na první fotce vypadá jak principál, na druhé straně jako kurva, co zbalila principála. Tak to vypadá cca zblízka. Takže tak, takže tohle koukám, že všichni jsou speechless. Co máš s loktem? To je dobrá otázka, co máš s loktem? Podle mě to je tetování její, který se zlatou barvou vypadá, jako by měla spálený loket. Třeba tím chci něco symbolizovat, víš, jako že nevím, kdo pracoval na loktech v Gilded Age, ale... No, je to určitě pro téma. Jako má korzet. Si myslím, že aspoň tohle asi je historically correct. Podle mě 10 z 10 na on point. Jako bizárnost nepatří k této fotce. Já si myslím, že to je dost bizární. Já bych řekl, že to hodně bizární. Já jsem jako hrozně znervozněný z toho outfit. Mně přijde, že i celkově ten jako vzhled toho... Já vlastně nevím, co jako se ten korzet jako snaží symbolizovat. Jako gilded 100% je. Age, velmi pravděpodobně tak gilded age. Tím už si taky stejný nejsem. Ale jakože, když neměla sunen to sako, tak to nevypadalo tak zle. Jo, to vypadalo docela cool, ale to by nebyla vypadá... Cara Delevingne, to jako nutná potřeba udělat kontroverzi, mi to jako trošku jako znepříjemnila. No dobře, myslím, že čas se posunout. A posunout se na jednu, to podle mě tady to ocení Jáchy. To je Hillary Clinton. Hillary Clinton. Jak jsi přišel na můj secret crush? Jak se už nějaký ten pátek sakra. Známe. A Hillary Clinton udělala comeback po 22 letech a na Met Gala a přišla takto oblečena. No tak jako... I like it. Když ona pochází z Gilded... Pravda, ona s tím musí mít nejvíc zkušeností. Každý její oblečení jako z té doby. Hele, ale tohle vypadá prostě jako decentně dobře. Jo. A jako teď... já bych od ní asi jako nečekal něco jako třeba od té předchozí uchazečky, díky bohu. Prostě jako. A ona, jestli si podíváte na té části, která má, nahoře nevím, jak to můžu říct, prostě. Lem? Má, lem, ano, kolem lemu má jména 60 žen, amerických žen, který ji inspirovali. Mezi ně patří Abigail Adams, Clara Barton, Rosa Parks a jméno vlastně matky tam má taky Dorothy Rodham. Mě hlavně trošku na tom děsí ta barva, protože to trošku vypadá jak z příběhu služebnice. To je jako jediná věc, která mi to trochu gazí. To je jako myslím si, že to je ta barva. Musím říct, že ta slečna, která stojí za ní v tom sítě žlutým, se mi líbí mnohem víc. To nevím, kdo je. Víš, ale jako, že to je fakt pěkná barva, ještě to vypadají moc hezky. Jo? Zatímco tamhle ten gentleman vpravo, ten vypadá, že ho jako šokovalo, že ho někdo zachytil na fotce. Jo, no, myslím, že nebyl úplně ready. Jo, no. Vrátíme se zase k bodování. Můžeš bodovat? Nevím, jako, jestli jdem podle mýho toho předchozího vtipu 10 z 10 on point. A bizárnost 1 z 10. Je to hodně elegantní, takže bizárný to není. No, no právě. Píš, je to basic podle mě, jako I guess, jako mech. OK, tajný hosté. Jako popravdě je to pořád politička, takže bych nečekal žádnou kontroverzi úplně. Fair enough, hraje to safe. A přeci jenom ona bude po třetí kasy kandidovat na to, aby prohrála. Uf. Takže...
Takže prostě musí jít pořád elegantně. Tako, ale šaty jsou to hezký. Jakože jména nejsou z Gilded Age, jsou z budoucnosti. Myslím, že kluci nepochopili ten joke. A takže pokračujeme radši dál. Sustainability bylo jedno z tématů nebo věc, kterou se snažili ty hosté udělat. A jedna přiletělo soukromým tryskáčem? Ne, ale no. Myslím, že Elon Musk tam přiletěl soukromým tryskáčem. A tak Elon Musk má pás. No. Jestli udělá s Twitterem to, co slíbil, tak já se na něj zlobit nebudu. Myslím si, že si můžeme podívat na ad Elon's Jet na Twitteru a zjistíme, jestli tam i letěl jeho, s jetem. Jeho Twitter má svůj vlastní, teda jeho, jeho tryskáč má svůj vlastní Twitterový účet. Kamo, nějaký týpek bere z data z flight radaru a každý den publikuje, kolik uletělo jeho soukromý tryskáč, kolik jako stálo palivo za to a kolik emisí vydalo to letadlo. A jemu se to nelíbí, bylo údajně, to bylo podnět k tomu, že koupil Twitter, protože chtěl podplatit tady toho člověka a on si nenechal. Takže když teď bude vlastní Twitter, tak ho může zakázat. Když tak už doporučujeme bizární Twitterový účty, už jste se někteří z vás seznámili s pravidelnou středeční sirénou, což je ta siréna, která jakoby existuje na Twitteru, když je na začátku měsíce, k první středu v měsíci je siréna, tak ve 12 hodin se na tom Twitterovým účtu jako objeví a je to tam pravidelně prostě a jako nejlepší. To je hodně dobrý. Okay, to je hodně dobrý. Takže najděte si to. A jestli by nás chtěl sponzorovat, nejsme proti. To je pravda. Ne, super takový účtu. Jeden účet je, že I Photoshop Paddington into movies until I forget a každý den prostě vezme nějaký styl nějaký filmů a photoshopne tam Paddington prostě někam do pozadí nebo prostě do toho. Ale dost o random Twitter účtech. Pojďme se vrátit Billie Eilish. Takže Billie Eilish si vzala tohle to na sobě. Aha. Je to docela hnusný, nebyl hát, ale údajně jsou to nějaký staré šaty, které už existovaly, takže byla sustainable, I guess, takže tohle Billie Eilish. Takže ona si taky vzala šaty z nějaký ale nejsou mrtvý nějaký dámy. Ne, to nevím, jestli z mrtvý dámy. Je to on point a je to docela tak nějak bizarní. 7 z 10. Fair enough. Mně připadá, že prostě u nás se předtím chytla s mámou, která jí dala, vytáhla šaty po mrtvý prababičce a řekla jí prostě tohle si vezmeš na ples. A ona jako se sice jako urazila, ale vzala si je a pak takhle pouzovala s takovým ksichtem. Jo. Fair enough. Fair enough. Proč je nasraná? Oh, anyways, přijde mi to on point a okay. Jako taky souhlasím, co řekl náš tajný host. Dobře. 7 z 10 na téma a bizárnost tam jako nevidím. OK. Dobře, tak pokračujeme dál. Další člověk, pro kterého bylo sustainability důležitým tématem, tak byl Shawn Mendes. Pokud ty pamatuješ, jakým je, minulý rok si nevzal ani košily. On šel bez košile a měl dva pásy. A takže letos měl na sobě tady ten oblek, který byl ušitý z bylých kusů látky, takže to je tak jako, má být víc sustainable takto, tahleto, tak ale vypadá cool. To by on je tohle cool oblek, který bych si vzal, I like it, tohle by byl oblek, který bych si, to by se mi jako líbil, vypadá to dobře. Jo, souhlasím. Má to i pěknou barevnou kombinaci, líbí se mi k tomu ty boty, když mají trošku vysoký podpatek, ale jinak fakt dobrý outfit. By the way, Tommy Hilfiger, takže Tome, co tomu řekneš? Když jsi ten Tommy. Ano, přesně tak. Za mě dobrý. 10 z 10. Jo, a to ještě není vidět, myslím, že na těch fotkách, protože daleko, ale on má nalakované nehty do barev Tommyho Hilfigera. OK, to je flex. To je flex. On point, asi nevím, 8 z 10, je to sustainable. Není to moc bizarní, 3 z 10 na to, ale 10 z 10 vzal bych si to. Vypadá to hodně dobře. Dobře, pokračujeme dál, nebo máš taky něco? Jo. Já jsem jenom nevypadá v druhé fotce strašně moc jako, trošku jako připomíná Elvise Presleyho? Ne. Když jsem poslední viděl Elvise Presleyho? Nepamatuju si, ale úplně mi to dalo trošku jako feel. Víme, jestli zemřel Elvis Presley? Třeba to je on. Dobře, pokračujeme dál. A další je Bella Hadid. Pro ní bylo asi taky téma důležitý sustainable, když o tom nemluvila. Už jenom kvůli tomu, že si asi ty šaty úplně zapomněla vzít a přišla ve spodním prádle. A takže tohle měla na sobě a myslím si, že ještě jí chybí ty šaty. Co si to myslíte, pánové? Je sustainable. Vypadá to nepohodlně.
koukáme do duše. Vypadá to hodně nepohodlně. Posouváme dál. A ohodnotit, ne? No, tak já nevím, 0 z 10. Nemá šaty na sobě, říkám. On point. To no asi... ale jak jsme tady řešili, že existovaly povolání v té době, jo? Tohle povolání určitě existovalo, jo? O tom jako nemám nejmenších pochyb. 10 z 10 on point. 10 z 10 on point v době. Okay. Nejstarší povolání. Nevím, bizární to moc není. Půjdeš po Praze večer, uvidíš někoho takhle obočení. No tam chodíš v Praze po večerech. Jo. Jako neříkej mi, že ne? Ne. Jo? Hej, chodíš asi, přes hlavák, asi dostaneš večerku, kámo. Vahy, myslíš, že brát častěji ven, tohle to nevypadá, že mají přijde o realitě. Tak vypadá to tak, no. Tak dobrá. Další je Hoyeon Jung, to je hlavní herečka ze Squid Game, pokud si pamatujete tady ten fenomenál, který byl minulý rok. No herečka. Já myslím, že to byl herec, ten hlavní typ. Ne, to byla ta holka. A ta má šaty, který vypadá jako, že zapomněla prostě objednat šaty, tak zvala svoje džíny a nastříhala z nich prostě, anebo moje džíny, protože ona to určitě zakapala, a nastříhala z nich prostě šaty a vlezla do jedné z nohavic. Jaká tam má být jako spojitost s tím tématem? Myslím, že tím, že uměla, že z Koreje, tak asi neumí moc dobře anglicky, úplně nepochopila, o co jde. Je to jednoduchý, pánové, industrializace a džíny, to jde ruku v ruce, ne? Zlatá horečka, džíny, Manchester, všechny ten materiál je tam prostě úplně jasný. Dobře. A to všechno bylo historický dobře. Joke. Fair enough. Akorát to opravdu vypadá jak Vahyho nohavice. To říkám. ale ten její pohled, to je něco teda, jako musím říct, že jako, jestli tam ta koukala do duše, tak nevím kam, jako co je tenhle ten pohled, protože tohle je opravdu jako... Kamo, ber to tak, že prostě přežila Squid Games, teda nepřežila Squid Games. Ty naušnice jsou hezký, ale... To je pravda, I guess. A sami o sobě, nespojuju to moc. Nosil by si takový naušnice? Že co? Nosil by si takový naušnice? Kdyby mi je Vahy koupil. What the fuck? Fuck off, kup si je sám. Teď jste rodina, pánové. Jsme klan. Oh shit. Tak. Ok, tak pokračuje radši, než budu muset koupit něco jiného. A to je Renata Reinsve. To ona je norská herečka, která byla ve filmu Worst Person in the World. A vybral jsem si ji, protože měla hodně zajímavý outfit. A úplně nevím, jak moc to souvisí s Gilded Age. Možná předstírá, že je lampa? I guess. A její hlava má být žárovka? Podle mě jako ten vizuál toho, co má na ramenu, by ke Gilded Age patřil, protože ta bude takovýmhle jako tvarama. Víš, a takovouhle jako geometrii zdobená, určitě. A zároveň mi přijde, že jako klidně by mohla být s Vanessou Hudgens prostě jako crime fighting duo. Jaký by bylo? Jakože už prostě říká, Batman a Vulture. Jako ona už je nejstarší, jako ten nejhorší člověk na světě, takže myslím, že toho jako nemá daleko. Tak. Ale na druhou stranu jako nevypadá to zle. A je to přijde mi to jako mnohem decentnější a takový jako víc šatový nebo víc jako ke gala, než většina outfitu, kterou jsme dneska viděli. Já to jo. Kromě Shawna Mendeze, který teda zatím vyhrál místo v mém srdci tady v tomto směru. No počkej, podle mě nejlepší mám na konci, já myslím, že to vyhraje okay. Srdce všech. Ty jsi si zase nechal Lil Nas na konec, jo? Ne, on tam, myslím, že letos nebyl, nebo nebyl výrazný. Nebo si ho nepoznal, protože třeba byl jako zakřový. Anna Wintour si ho nepoznala, vole. Třeba byl zakřový, vole. Třeba vypadal jako lampa. Co teď naváděl na to? Ach jo, pokračujeme dál. A to je Lizzo, zpěvačka Lizzo. Jo, sorry, Tome, měl si něco na srdci ohledně Renaty. Dobře, tak Lizzo. A ta nám sobě měla tohle. A to je možná Gilded Age nejde v Číně. V Japonsku, ano. Japonsku. No, no, no. Jenže tam Gilded Age asi nebylo, protože Gilded Age je specificky jenom v USA. Ale jako má flat, no. A asi je to jako... A ta barevná kombinace i ten jako vizuál jsou jako pěkný. Jakože mně se ty šaty líbí. Yeah. Vypadá dobře. Ten vzorek je prostě dobrý. Kdyby byl jako záporák v nějakém filmu, tak bych chtěl mít takhle vypadající sako. Vidím to tam, jak to zmínil teď. Najednou se mi to líbí víc, ale ne zas o tolik, abych řekl, že se mi to líbí. Nevím. Je to docela bizární. Neříkejte, že ne. Jako ale... Ve srovnání s tím, co tam bylo předtím, určitě jo. Ne. Jo, ok. Se srovnání s tím ne, ale já to beru jako ohledně Prahy. Mimo mozku. Musíš rozšířit svoje obzory, člověče, ty všechno srovnáváš s Prahou, i když je překvapivý, kolik jako míst, kde by někdo něco takového nosil, si tady našel. Jo, no, ale prostě chodí. Jako chápeš, tohle je Met Gala, tohle je jako krém de la krém, jako New Yorkský smetánky. A s tématem to nemá nic moc společného, nevidím to tam.
jedna z deseti má, no, nula z deseti, nemá ani ty šaty. A nevím, není to tak, tak to není moc bizární ohledně jako oproti těm předchozím věcem. Taky tak jedna z deseti. A teď, nejlepší nakonec. Oh shit. A takže Blake Lively, asi známe všichni. Přišla v tandemu se svým manželem. A manžel tam byl. A letos, podle mě, měla nejlepší šaty. A to byly tyhle ty. A tyhle šaty jsou inspirovány od New Yorku jako takové. Prostě ty vzory, co má na sobě, tak mají, tak to jsou vzory z Empire State Building a tak. A prostě vypadají takhle. Ale to není nejlepší součást nebo věc na, jim, na jejich šatech. Ta nejlepší věc na jejich šatech je fakt, že měli mid red carpet change. Jako Lil Nas X minule. Lana se vyměnila své rukavice, co to udělá. A najednou z bronzu ty šaty zrezivěly jako socha svobody. Pustý. Stále si z nich úplně nové jiné šaty, to měla i rukavice. Takže tak. Tohle je docela cool, actually. Vám ještě ukážu video, kde mluví o tom. Explain to me what we just witnessed on the carpet right now. Patinaed. I arrived copper, and then like New York City classic architecture, I patinaed. This dress is an homage to New York City and so many of the classic iconic buildings. This is detailing from the Empire State Building, some of the draping from the Statue of Liberty. Wow. This is the constellations from Grand Central Station painted there. And then my crown has seven spikes because the Statue of Liberty, she has seven spikes representing the seven seas and the seven continents, which represents inclusivity, welcomeness, and freedom. So I thought that was sweet. And then she has 25 windows. So I was like, Lorraine, can you put 25 Lorraine, stones? Lorraine. She's like, who's going to be counting the stones? I was like, me. I'm a Virgo. Please lose my number. But she actually like made this out of copper and patinaed it. And I mean, spectacular. Takže tohle byla Blake Lively. Co si o tom myslíte, pánové? Hustý. Podle mě si udělala svůj research a fakt šla podle téma a 10 z 10 z on point. Tak tohle by asi měl být ten bar pro Met Gala. Jo, takhle by měl vypadat nějak. Myslím, že takhle ona vlastně vystihla to, jak se dělala ta smetánka, protože vlastně všichni se tam prezentovali svým osobě, ale ona by udělala dojem, tak musela mít další tři služebníčky, které jí pomohly vůbec s šatama. Damn, damn. A tak to se tam udělala. Damn, proto bylo tady ty konvertace, všichni mají různý jako, názory. Ale když už platíte 30 tisíc jako za ten vstup vůbec, tak proč už ne jako nemít ten nejlepší oblek, i když vám jako musí pomáhat dalších 50 lidí, když si to můžete dovolit. Jak mě ty nějak mlčíš, chlape? Já totiž přemýšlím nad tím, že mně se ty jako šaty hrozně líbí a celkově já jako mám hrozně rád architekturu a mě prostě jako fascinuje, že jako dokáže někdo dát jako vizuál na šaty, který vypadají, vypadá to fakt jako hrozně dobře a ty motivy jsou prostě jako pěkně sladěný normálně. Ty korunky jsem si bohužel nevšim, ale jako ta kombinace toho, co to je, závoj? To, co má za sebou? Asi jo. No, prostě, to mně se to jako hrozně líbí. A já celkově, mně se jako líbí i ten jako styl, ve kterým je dělaná právě Empire State Building, protože to je prostě takový jako, to jsou ty 20. léta, nebo takový ten, no, oni jsou to později, spíš 20. léta. To je za mě hrozně fajn. A zároveň mi prostě přijde, že ona jako vystihla podle mě to, o čem ta jako Gilded Age byla. Ve smyslu pro tu jako smetánku, že to prostě bylo jako velký maškarník, kam prostě jako člověk přišel a něco měl jako reprezentovat, což se potom jako snažil dělat i Met Gala, jenže prostě většina lidí tam jako nereprezentoval nic, jenom tam jako přišel v šatech, který neměl žádný jako větší nápad, kromě teda Shawna Mendeza, který by klidně mohl jako dělat Drákulu ve svém volném čase a právě Vanessa Hudgens, která by mohla dělat jako Batmana. Ale tohle je přesně to, jako o čem tak jako Gilded Age, těch jako lidí odstržených od reality, žijících prostě v tom jako bohatství a zabíjejících čas tím, že prostě jako si budou jako ukazovat svoje šaty a budou jako dělat maškarní, jako mělo být. A to maškarní vůbec jako nemá být jako dehonestující, je to prostě bol, je to prostě jako, je to jako
epochální událost, na který prostě chceš jako ukázat, že jsi byl kreativní, že jsi si do toho dal jako tu práci a ne, že jsi si prostě jako při sebe vzal dva pásky, jako to někteří udělali v loňském roce. Za mě tohle je prostě jako super a hrozně se mi to líbí a ona je fakt jako krásná. A k ní to, je se to prostě jako povedlo, jako že nic proti Billie Eilish, ale prostě jako... tohle vystříhni, jo? Tohle musíš vystříhnout. Měl by to skončit po nic proti Billie Eilish, moje věta. Dobře. Já tom trvám. Hrozně hezký šaty, jak jsem říkal, za mě nejlepší šaty na Met Gala letos. Minulý rok to podle mě vyhrál Lil Nas, Lil Nas X, letos to vyhrála podle mě Blake Lively. A fakt se mi líbilo ten nápad, prostě, že to zrezivělo. Což samozřejmě spousta budov v New York City, ty starý obzvlášť jako Statue Liberty. Hodně lidí se asi neuvědomuje, že asi že to jako nevypadalo zeleně od jak živa. Tajný hosta, máš něco na srdci? Dobře, dobře. Tak v tom případě to je všechno. Všechny jako šaty, které jsem připravil, podle mě určitě tam toho bylo asi víc, ale chtěl jsem na Blake Lively nakonec, protože podle mě prostě byla tam nejlepší. 100%. Vítěz. A vítěz Met Gala. A kdybych si osobně něco měl vzít, tak by to bylo asi to od Shawn Mendes. Takže všichni tady. Takže podle mě asi souhlasíme, že Shawn Mendes a Blake Lively vyhráli Met Gala. A tak jako není to tím, že jsme tu všichni chlapi a musí jich tam neukázal, aby jsme byli jako k sobě upřímní? No tak jako tak můžeš si ty šaty. Jako... Ne, já samozřejmě bych jako čekal, že si vezmeš to, co na sobě měla Lizzo. A co, to třeba, a co jako... tohle? Tohle se taky můžu vzít. To by si nevypadal dobře, promiň. Ty vole. Počkej, tak pojďme to ještě rychle projít. Vyberme, yeah. vyberme Vahimu outfit, jo? Okay. Tak jdeme na to. Začínávek. No? Ne. Ne, Kim Kardashian, nebudeš? Tohle by ti možná slušel, to by dělo dělo k pleti, jdeme dál. No? Okay. Tohle. Okay, tohle. A tohle si dajím představit Vahy, jo? Dobře. Actually, ano. Ale já bych chtěl see-through prostě, ty šaty, jak mám ona. Myslím, že nemusí být see-through, my už jako si to dokážeme představit a už to nepotřebujeme dělat znovu. Co tohle Vahy? Tohle. Jako jo. Tohle podle mě nosí nenormálně, akorát tomu nemá ty boty. Tohle by klidně jako mohl mít, yeah. Ten jako vršek už někde. Ty boty bych ty klidně vzal. Next. Tohle by tě ale slušelo. Come on. Tohle bych si chtěl vzít. Okay. Tohle bych si chtěl vzít. Vahy v pastelových barvách, no jo. Kámo, tohle je můj dream, tohle. Tohle jako Valentino, googlím a beru. A ještě prostě zlatý řetěz kolem krku? Co tohle? Ne. A musel by si k tomu mít ty podpatky. Hillary Clinton bych si mohl vzít. To bych si vzal i já. Teda i oblek, ne jí. Next. Billie Eilish. No. Jo. Shawn Mendes. Yes, we talk about it. Kámo, vypadá jako Doctor Strange. Yes. No. Takhle smáš. Tak vypadá jako Doctor Strange. Slyším mu to, ale. No, určitě Bella Hadid. Squid Game Girl. No. Ne. Renata. Huh. Nah. Lizzo. Ano, já si myslím, že bys měl být gang Lizzo. Takovýhle župan mít. Prostě jako... Jseš někde jako v sauně a máš takhle zdobený župan, tak vypadáš jak největší boss. Fair enough. Nemůžu nic jiného souhlasit. Nebo to vypadá kimono. A co Blake Lively? No, dobře. Ty barvy by tě neslušely. Ale já chci Sebastiana Stena, teda jako Valentino, i když to je úplně mimo, tak bych si chtěl jeho jako oblečení si vzít. Dobrá. Tak to bude za naší druhou sérii, druhý díl. Přesně tak. Met Gala Extravaganza. Těšte se na třetí díl a čtvrtý díl. Za určitě rok. Přijdou. Pokud ještě za dvě měsíce uvidíme. A s tím se s vámi rozloučíme, jak my, já a Vahy, vaši hosté a průvodci a společně i naši hosti. Takže mějte se krásně, slyšáci. Těšíme se na vás příště a... Ahoj. Ahoj. Tohle musíš se rozloučit. Neslyšně. Čau. Neslyšně. Čau. Neslyšně.